K mikrofonu pana poslance Josefa Zahradníčka, který bude interpelovat nepřítomného ministra vnitra. Prosím, máte slovo. Děkuji za slovo, vážená paní předsedající. Vážený pane ministře v nepřítomnosti, kolegyně, kolegové, přeji vám příjemné odpoledne. V současné době jsme svědky, že se stále více a více hovoří o opětovném zavedení pohraničních kontrol na našich státních hranicích, které byly s takovou velkou slávou zrušeny po vstupu České republiky do schengenského prostoru. Výhody zrušení kontrol na státních hranicích jistě uvítala hlavně cestující veřejnost a myslím si, že i my, všichni poslanci, kteří cestujeme. Je s podivem, že se analyzuje stav infrastruktury, to je stav bývalých pohraničních objektů, aby se daly kontroly vůbec kde provádět. Jsem mírně řečeno zděšen, že tyto některé objekty již nejsou v majetku České republiky a byly prodány a slouží k jiným účelům a náš stát údajně opět uvažuje o jejich vykoupení. Nemám nic proti pronájmu, ale proč byly prodány a kdo k tomu dal souhlas či příkaz? Proto se vás ptám, vážený pane ministře, a prosím o pravdivé a jednoznačné odpovědi na otázky. Co je na tom vůbec pravda? Kolik nemovitostí bylo prodáno, to je budov a pozemků? Proč se o tom nehovořilo dříve v příslušných výborech Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky a teprve potom se informovala média? Kdy bude analýza hotová a zda bude předána poslancům v příslušných výborech? Děkuji poslancům za pozornost a vám za odpověď. Děkuji. Já děkuji, pane poslanče, a prosím k mikrofonu pana poslance Víta Kaňkovského.